Alejandro Isek, Rosmodri, Dusan Kabal. Tak. V ringu nám bude rozhodovat známý člověk, který se motá kolem boxu, pan Zdeněk Fáber z Českých Budějovic. Nezbytné pokyny borcům a můžeme začít. Ring volný pro prvé kolo. Jeho mateřský oddíl je BC Kroměříž, boxuje od roku 2007, odboxoval 122 utkání, z toho 100 vítězných. Je to trojnásobný mistr České republiky kadetů juniorů. Obsadil 5. místo na mistrovství Evropy juniorů a 13. místo na mistrovství světa juniorů. Mezi záliby patří petank, malování, kraslic a šachy. Jeho trenérem je Pavel Duda, takže to je borec s barvou červené, Marek Andrýsek. Sekundáči z ringu, ring volný pro druhé kolo. Ale to je
tu konec druhého kola. Má 81 kg Marek Andrýsek a v rohu modrém Dušan Kabát. Dušan Kabát odboxoval 37 utkání, z toho 27 vítězných. Dušan na své úspěchy také ještě čeká. Mezi záliby patří háčkování, jízda na kole a box. Jeho trenérem Miroslav Koral. Představili jsme si borce brou modrém Dušana Kabáta. Máme před sebou třetí kolo. A můžeme se těšit sekundanti z ringu. Ring volný pro třetí kolo. Přichází nám váha 91 kg, kde za hosty
se nám představí Ivachov Tomáš.